současné chvíli se nacházíme na okraji bývalého škvárového hřiště, které historicky vzniklo jako tréninkový plac na přípravu na Spartakiádu. V současné chvíli tady pořádáme naše veškeré kulturní a společenské akce souběžně s areálem TJ Baník Habartov. Nicméně dospěla doba k tomu, kdy tady je třeba vymyslet něco nového a máme připravenou projektovou dokumentaci, dokonce máme vysoutěženého i dodavatele a vznikne zde moderní atletický ovál a nebude to jenom působiště pro veřejnost a pro školu, což je tedy primární, ale zároveň to bude podle standardů sportu takového, že se zde budou dát pořádat i různá atletická klání na úrovni krajských a možná i národních kol. Pro Habartov a pro investice toho máme letos a na další období od roku 2025 až po rok 2027, možná až po rok 2028 připraveno mnoho. A já si teda dovolím využít, že tady mám krátký tahák, protože to je porce, kterou si nelehce zapamatuji a mohl bych taky říct něco špatně, což nechci. A když to vezmu tedy ve zkratce a heslovitě, tak rekonstrukce úřadu je dneska vysoutěžena za 143 milionů, zde atletický ovál za 42 milionů, dále připravujeme rekonstrukci vodní nádrže u potoka za 13 milionů, rozšíření muzea za 8 milionů. Chodník Habartov Úžlabí za 10 milionů, dále dokončujeme práce na rovince, kde proběhlo zasíťování tlakovou kanalizací, novým vodovodním řadem, veřejným osvětlením, chodníkem a obnovou malé vodní plochy rybníka na rovince, což nám činilo investici cirka 40 milionů. Máme dokončenou komunikaci k výrobní ploše, jejíž součástí je také veřejné osvětlení a kousek cyklostezky, to je za 19 milionů. Zasíťovali jsme pozemek pro 21 rodinných domků za 50 milionů. A připravujeme vybavení zdravotního střediska na úřad, včetně vybavení městského úřadu, odhadujeme to na částku 10 milionů. A po rekonstrukci městského úřadu jako té stěžejní investice za těch 18 měsíců připravujeme i obnovu veřejného prostranství, a tedy náměstí, cirka za 20 milionů. Aby toho nebylo málo, tak ještě připravujeme rozšíření rekreační zóny Boden, kam právě budeme stěhovat všechny ty akce z tohoto místa na místo nové. Tam jsme zatím ve fázi přípravy, ve fázi majetkoprávního vyrovnání, co se týče vlastnictví pozemků, ale očekáváme tam taky nějaké nižší řády desítek milionů korun. Do budoucna nás nečeká věci jenom stavět, ale samozřejmě je potřeba nutná projektová příprava. V současné době připravujeme projektovou dokumentaci na Texas, kde nyní sídlíme a bude tam nové moderní infocentrum. Dále připravujeme projektovou dokumentaci na rekonstrukci a do vybavení základní umělecké školy, kde bude součástí to nejstěžejnější, co potřebujeme zajistit bezbariérovost. Dále tady máme projektovou přípravu na základní školu, kde chceme stavět ještě jednu tělocvičnu, včetně propojovacího koridoru. A poslední velká projektová příprava nás čeká projekt na areál technických služeb, včetně zázemí, včetně sběrného dvora. Celkově nás právě v tom období od roku 2025 až 2028 očekávají investice na úrovni téměř 400 milionů, přičemž jsou v tom zahrnuty právě i projektové dokumentace, které jsem zmiňoval. Myslím si, že nám to Habartov posune opět o kus dál.